Rád bych poděkoval všem, kteří podpořili jakýmkoliv způsobem projet Camino na kolečkách. Podařilo se vybrat víc, než byla cílová částka, tedy v tomto případě 200 tisíc. Děkuju mimo jiné taky svému realizačnímu týmu v čele s Petrem Hiršem, poutníkem, dále Tomášem Lénartem, kameramanem, a děkuji za pomoc i režisérce Evě Toulové. Děkuju.